Zdravím, pozemšťané. Tady na Dupu a vítejte u krátkého informačního audia, kde vám chci vysvětlit v následujících krocích, proč teď ode dlouho nebudou videa, protože mi najede Wi-Fi, protože jsme s ní něco posrali a tady něco s ní děláme s Wi-Fi, takže asi dlouho nepojede mi internet. Teď, jak to, že se toto audio dostalo na internet? No to je jednoduché, dostalo se tam tím způsobem, že mám od otce půjčenou takovou mobilní krabičku, kterou máme zaplacenou za 2000 neomezeně, což máme od Outu a ta prostě jede pomalu na ní, internet ale jede, takže kolikrát si to použiju, abych mohl jít na TeamSpeak nebo tak, ale to je jedno. Teď to budu používat na to, abych mohl nahrát toto audio, protože to je velmi pomalé, tak doufám, že se to nahraje hned. No a nebojte, nezapomněl jsem na vás. Už pro vás předtáčím nový pořad, nebo něco takového. Proto, no, radši nic nebudu říkat, co to je, ale můžu vám říct, že v prvních 2 videích jsou trochu faily. Ano, měl jsem vedle sebe mobil a někdo mi SMS-koval, volal a psal, ale to je jedno, to chápete, že to nějak spolu vydržíme, ne? Tam párkrát bude to v prvním videu tak 3krát a v druhým jednou. A ve třetím jsem tam žádné neviděl, jak jsem to zatím proskakoval, ve čtvrtém taky ne. A v pátém jsem si dal mobil až kam do kuchyně, jo. Tak a ve třetím už jsem ho měl u noh a ve čtvrtém taky jsem ho měl u noh, jo. Takže doufám, že více jich nebude, těch failů tam, tak a tímto bych se s vámi chtěl se rozloučit. Už víte, proč nebudou teď další dobu ode mě videa a tak. Takže tímto se s vámi loučím, pozemšťané, sayonara.